Jsem skeptický, co se týče mnoha postojů, včetně představy, že vláda ví vždy a všechno nejlépe a že lidem se nesmí věřit. Pravá chvíle k ujasnění této problematiky už dávno minula. Máme prohlášení z těch nejspolehlivějších zdrojů a fascinujícím jevu, jehož původ doposud nebyl odhalen. John Podesta, vedoucí kanceláře Billa Clintona, poradce Baracka Obamy. Generálové, piloti a vládní zastupitelé otevřeně souhlasí s tím, co Podesta říká. Profesor John Brandenburg je fyzik v Kalifornii v Národní laboratoři Lawrence Livermore. Obhájil diplom o jaderné fúzi při ohřevu plazmy a řadu let pracoval v oblasti energie, obrany a výzkumu. V současné době je poradcem ve firmě Morningstar SRO a profesor astronomie, fyzik a matematik na částečný úvazek na univerzitě v Madison. Je také hlavním vynálezcem přístroje MET, Microwave Electrothermal, který pomocí vodního pohonu udržuje plazmu v plynném skupenství. Brandenburg se účastnil Clementinovy mise na Měsíc, která byla společným projektem americké státní agentury BMDO, což v překladu znamená Organizace pro obranu proti balistickým střelám, a společnosti NASA. V roce 1994 byla při této misi objevena voda na polech Měsíce. Právě Brandenburg byl zástupcem ředitele této mise. Stojí za zmínku, že ruská vláda nedávno zažádala o prověření materiálu z amerických vesmírných misí kvůli údajným chybějícím artefaktům, měsíční kámen a zmizení filmových záznamů. Brandenburg říká, že v Clementinově misi šlo o fotografický průzkum, aby se zjistilo, zda na Měsíci někdo staví základny, o kterých se neví a zda je někdo rozšiřuje. Dále uvedl, že po ukončení této mise byl celý tým analyzován elitním úřadem obrany. Tým se držel pospolu a dělal svou práci. Nám bylo řečeno, ať jim do toho nezasahujeme. Mise měla za úkol prozkoumat a zmapovat území Měsíce. Toto jsou jen stručné informace o někom, kdo je očividně uznávaným odborníkem ve svém oboru. Nedávno byl přidán na dlouhý a stále rostoucí seznam odborných akademiků, kteří se snaží osvětlit téma, které bylo a je lidem dlouho tajeno, přestože je toto téma ještě stále často zesměšňováno ve světě vědy. Bylo to právě během Clementinovy mise, spíše při mapování povrchu Měsíce, kdy začal mít Brandenburg podezření na mimozemskou existenci. Cituji jeho slova. Ze všech fotek, které jsem z Měsíce viděl, mne nejvíce oslovila jedna, na které je vidět několik mil široká lineární konstrukce. Vypadala velmi uměle a tak, jako by tam nepatřila. Jako výzkumník této mise pro obranu jsem se nad tím musel pozastavit. Přeci jen to na Měsíci nepatří nám lidem a v žádném případě jsme tam nic takového nikdy nepostavili. To znamená, že to musel postavit někdo jiný. Brandenburg také dodává. Věděli jsme, že je tu možnost, že na Měsíci je přítomná jakási existence, možná mimozemská blízko Země. A tak tu sedím v místnosti s vysloužilými generály armády a letectva a koukám na něco, co vypadá jako přestřelka ve vesmíru.
Ten nejstarší generál se na mne otáčí a říká: odkud myslíte, že jsou? A já říkám: nevím, pane, slyšel jsem, že jsou z míst vzdálených 40 světelných let odtud. Brandenburg byl stále uznávaným výzkumníkem, stal se ovšem terčem kritiky, když v roce 2012 uvedl, že má důkazy toho, že na Marsu se v nedávné době odehrála termonukleární válka. Od té doby je vysoce kritizován, stejně jako kdokoliv ze stovek spolehlivých svědků, kdo se kdy otevřeně zmiňoval o možné mimozemské existenci. Vzhledem k tomu, že se stále více a více odborníků otevřeně vyjadřuje k této problematice, lidé se nebojí sdílet své zkušenosti k tomuto tématu. Zde je pár citací odborníků, kteří se vyjádřili. Inteligentní bytosti ze sluneční soustavy vždy navštěvovali a navštěvují planetu. Říká jim návštěvníci, jiní hvězdní lidé, IT a tak dále. Nyní navštěvují Zemi. Toto není domněnka. Theodor C. Lauder III. Doktor, profesor zemské vědy, Univerzita v New Hampshire. Další. Musí existovat způsob, jak vyrobit energii tím, že ji vytáhnu z vakua, a fakt, že jsou tady, svědčí o tom, že oni to dokázali. Jack Kasher, doktor, profesor fyziky na Univerzitě Nebraska. Existuje nevyvratitelný důkaz o tom, že jsme byli kontaktováni, že nás už dlouho navštěvují cizí civilizace. Jejich vzhled je neobvyklý, díváme-li se na ně z pohledu západního chápání. Tito návštěvníci používají technologii vědomí, používají toroidy, otáčivé magnetické disky pro svůj systém pohonu, což je vodítkem k fenoménu UFO. Dr. Brian O'Leary, bývalý astronaut NASA a profesor fyziky na Princetonu. Ještě jen dodám, že i insideři, jako je Cory Good a Emery Smith, taktéž vypovídají o mimozemšťanech na Měsíci. Koho by to zajímalo, tak se určitě podívejte na mé starší videa, kde citují jejich zážitky. Tak, a to už je vše k tomuto videu. Komu se video líbilo, nechť dá like a u dalších videí naslyšenou.